Dobrý den, vážení diváci. Dovolte mi přivítat milého hosta, kterým je astroložka Petra Nel Smolová. Já vás vítám, Petro. Dobrý den. Co vás k nám přivádí? Vaše pozvání. My jsme spolu posledně rozebírali jedno zajímavé téma, ale vy jich jistě máte víc, podle postavení hvězd, a to byl Uran v Bíku, ale sama v zákulisí jste mi prozradila, že dobíhá ještě jedno důležité období, tak já bych se chtěl zeptat, aby se naši diváci v tom lépe orientovali. Teď momentálně během září a října 2019 probíhá černá luna v konjunkci s Neptunem v rybách. A toto je hodně zásadní doba, protože můžeme říci, že probíhá rozpouštění karmy za posledních 164 let. Protože tato konjunkce, toto postavení planet bylo v roce 1851. A když jsme se trošičku podívali do té historie, když mě to zajímalo, co se vlastně dělo předtím, protože právě Neptun symbolizuje kolektivní vědomí. A jak se posouváme, tak v tom cyklu toho posouvání je cyklu 164 let, kdy Neptun projde celým zvěrokruhem a uceluje se nějaké poznání vědomí člověka. A kolektivní vědomí tím pádem. A když tato doba vlastně nastává, tak vždycky se v té společnosti děje něco zásadního. Takže my teď od 4.4.2011 procházíme, kdy Neptun prochází rybami, až do 30. března 2025. Takže svým způsobem v této době jako lidstvo procházíme důležitým procesem rozpouštění starých forem a posouváme se někam dále. Co máme rozvinout, by měla být právě citlivost, vnímavost, empatie, charita, pomoc bližnímu a důležité vlastně odpuštění. A v této době jsme okolnostmi vlastně vedeni k tomu, aby jsme probudili svého ducha, aby jsme probudili svoji spiritualitu v sobě. A když jsem se podívala těch 164 let zpátky, co se v té době dělo, tak Neptun v rybách byl v roce 1848 až do 1861. A rok 1848 byl revoluční rok, velmi zásadní rok a svým způsobem celá ta doba byla velmi průlomová pro společnost jako takovou. A jedna taková zajímavá věc je, že v té době bylo zrušeno poddanství. A je to vlastně to osvobození se z nějaké formy a my teď vlastně přicházíme také do doby, kdy se máme osvobodit. My už nikomu nepatříme, my už nejsme nevolníci, nejsme otroci a neplníme nějaké povinnosti k někomu, nějaké autoritě. Stali jsme se svobodnými. Za těch 164 let jsme ušli obrovský kus cesty a došli jsme k velkému blahobytu, k hojnosti. A dá se říci, že i do takové stabilní doby můžeme říci i toho klidu a míru. No a teďko je otázka, od čeho se my máme osvobodit. To by mě zajímalo, protože já si myslím, že kolem roku 1848 to v podstatě vrcholil ten raný kapitalismus a vlastně takovou tu sílu přebíralo měšťanstvo a podnikatelská sféra a ta šlechta byla na ústupu. Takže asi v tom důsledku skončilo poddanství, ale dneska už jsme vlastně zase vývojově někde dál, kde ten kapitalismus pokročil tak, že v podstatě se má dobře i ta
nechci říct, že všichni, ale i ta vrstva těch obyvatel, nebo ta střední vrstva je tak silná, že přece jenom to vědomí nabylo takový hodnoty a takový šíře, že si ledas, co ty lidi uvědomí, co můžou vlastně dosáhnout dál, nebo co všechno můžou ve svém životě dělat. Tak nevím, jestli jsem to vystihl. Ano, jo? Přesně, takže přesně tak. Z vašeho pohledu, co tedy my teď budeme řešit, aby jsme se osvobodili dál? Já mám pocit, že se právě potřebujeme osvobodit od konzumu. Od toho, že jsme nějakým způsobem se snažili vybudovat nějaké materiální bohatství, nějakou materiální hojnost, což je prostě v pořádku, ale nemůžeme tam zůstat, nemůžeme být závislí právě na tom konzumu a na tom materiálnu. A momentálně, vlastně teďko během září a října, kdy probíhá, řekla bych, jako hodně zásadní období v tom, v čem se vlastně probudíme, v čem zjistíme, kde jsme závislí. Protože ta závislost se velmi těžko teda připouští. To je pravda, že my ji nevidíme. A když už ji uvidíme, tak ji uvidíme přes nějaké zklamání. My jsme si vytvořili různé iluze, představy, očekávání. Můžeme to nazvat i ten Matrix, ty hry, které se tady vlastně hrají. A my se jich teďko dotýkáme, že to tak není. A objevuje se všechno, co je na základě nějaké lži, nějaké hry, není to pravdivé, tak ono se nám to zviditelní. A to se nám děje v našich individuálních životech, že se dotýkáme toho, že něco už nefunguje, že není pravda to, co si člověk myslel. A samozřejmě tam, kde máme nějakou závislost, tak jsme postaveni do okolnosti, která nám to zviditelní. Že tady jsem příliš uvázán, je to spojeno se silnými emocemi, že jsme k tomu tak emocionálně připoutáni, že ono to v nás vlastně vytváří různé fobie, strachy, nebo vůbec těžké je to přijmout, že by jsem to vlastně neměl, nebo že bych to měla opustit. Takže my se teď dostáváme do velkého tlaku toho probuzení, toho uvědomění si, kde jsem v iluzi, kde lžu sám sobě, kde si nechci přiznat pravdu a co třeba nechci ani vidět na těch druzích a pak samozřejmě v té společnosti. Proto ten podzim je takový náročný. A bude líp? Bude líp. A kdy? Protože spousta lidí kolem mě říká, jak prostě celý letošní rok byl pro ně náročný. A možná i ty poslední 2-3 roky, jo? Když se ohledneme zpátky, tak byly náročný a každému z nás přinesl do života spousty změn, zvratů, s kterými se člověk jen velice těžko vyrovnává a přizpůsobuje se jim. Tak jsem se chtěl zeptat, kdy už tedy bude líp, kdy to postavení hvězd nám ukáže, že je nějaká cesta nebo světlo na konci tunelu. Tento rok 2019, kdy je, bych řekla, opravdu velmi, velmi těžký, dějí se velmi zásadní osudové věci, hlavně teda co se týká zdraví. A můžu říci, že jsem se nikdy nesetkala s tolika úmrtími dětí, což si myslím, že je nejcitlivější místo každého člověka, když se to dotkne prostě dětí. Proč je toto postavení nebo to postavení planet, kdy Saturn a Pluto tento rok je v Kozorohu v konjunkci, což je velmi těžké postavení. Je to omezení, komplikace, těžkosti a opravdu se dotýkáme až té existenční roviny toho, té existence jako života, života jako takového. Dostáváme se prostě někde na hranu.
Ono nás to vede vlastně k tomu, aby jsme přehodnotili své priority, aby jsme změnili úhel pohledu. Takže na jedné straně to přináší spoustu bolesti a tlaku, na druhé straně vždycky všechno, co se nám děje, tak je ku prospěchu toho člověka, ku prospěchu toho vývoje. Takže my máme vždycky dvě možnosti. Buď to spadnu do bolesti a budu v té bolesti se držet a budu mít ten pocit, teda, že ten osud je ke mně nepříznivý, anebo se na to podívám, že je to výzva s tím, že mi to nese nějaké důležité poselství, které vlastně mám objevit. A tím moje osobnost vlastně dozraje, zpevní se a můžeme vlastně se postavit pevně na své nohy. A teď právě Saturn Pluto ještě ten podzim se objeví znova. Takže já vnímám, že do konce roku 2019 budeme dokončovat věci, budeme to dotahovat tu zralost, určitý i tu zodpovědnost v tom přijmout zodpovědnost sám za sebe, což si myslím, že lidem někde chybí uvědomit si i to, že si tvoříme ten život sami, a já ho můžu ovlivnit. A teď se chopit té své síly, své vůle, aby jsem uměla tvořit svůj život. Protože pokud se nechopím té své zodpovědnosti za to, že můžu ovlivnit ty okolnosti, a opravdu můžeme je ovlivnit, můžu ty okolnosti změnit, ale je to o tom, že přijmu tu zodpovědnost za své činy, což si myslím, že teď jsme tak jako hodně tlačeni do toho, aby jsme byli zodpovědní. Aby jsme byli zodpovědní, trpěliví, pokorní, že pokora v této době je velmi důležitá. A aby jsme potom prosincem 2019, kdy přelom roku v podstatě se bude dít ve velmi pozitivních konstelacích, kdy Jupiter bude v konjunkci se Sluncem a to symbolizuje vlastně růst, expanzi. Je to v kozorohu, takže je to zase o té materii, o tom, řekla bych, o tom obyčejném životě tady a teď. A zároveň tam ale můžeme v tom tady a teď vlastně tvoříme budoucnost. Takže to pouze té přítomnosti můžeme ovlivnit to, co se teprve stane. A proto ten přítomný okamžik má velmi velkou sílu. Takže když se obrátíme k sobě, do té přítomnosti, tak teď si můžu říci, tak teď se chopím své síly a vytvořím si příjemnou budoucnost. Takže se před námi rozsvítí tedy na přelomu roku, jestli jsem to dobře pochopil. A co bude pokračovat dál, protože ten rok 2020, o něm už se napovídalo a napsalo spousty věcí s tím, že rozjede nějaký další vývoj v etapě lidstva, tak chci vidět, jestli potom zase se přitáhnou ty šrouby, anebo prostě to světlo nám ukáže tu cestu, kudy bychom měli vyrazit a jít. Tak jak to vnímám já, tak mám pocit, že teď je právě velmi zásadní ten podzim. A podle toho, v čem se osvobodíme a v čem všem prozřeme, kde i právě budeme schopni v té přítomnosti, být v té přítomnosti, tak podle toho se nám odvine ten rok 2020. Takže můžeme říci, že když teď na podzim pochopím, prozřu nebo uvědomím si to, co jsem třeba do té doby nebyla schopna vidět, tak ten rok 2020 může být velmi, velmi příjemný. Já jsem teda optimistka vždycky, ať se děje, co se děje, tak protože mám vždycky takový to, že ono něco všechno pro něco slouží. A v té negativní věci si najít vlastně to hezké. A protože všechno pracuje pro světlo, ať to
vypadá na počátku jakkoliv, tak vždycky to pracuje pro světlo, tak to světlo i v té těžké situaci vlastně najít. Mm-hmm. A čím více vlastně tmy je, tak tím více vy musíte vytvořit světla. Takže když se dostáváme do těžké situace, tak o to více nás to nutí v sobě objevit vlastně tu sílu k tomu, vytvořit si tu víru, vytvořit si ten optimismus, vytvořit tu pevnost, to, že já to dám, já jsem schopen to vlastně jakoby zvládnout. Takže najít, podívat se vlastně na tu situaci vždycky z pohledu, že mi to pomáhá. Že mi to pomáhá, i když to v té chvíli bolí. A právě ten počátek roku 2020 je o té možnosti postavit nebo využít své zkušenosti z minulosti. Protože ne všechno v minulosti je špatně, ale naopak tam, když už mám zažitou zkušenost, že jsem si prošel nějakou krizí, nebo mám tu zkušenost, že dokážu prostě něco vybudovat, tak ty schopnosti stále v sobě mám. To mi nikdo prostě nemůže vzít. A my se právě můžeme opřít o ty zkušenosti z minulosti, aby jsme mohli tvořit v té přítomnosti tím, že v době vlastně nového roku máme Lunu v konjunkci s Neptunem, tak budeme ve velké podpoře zase toho Neptuna, kolektivního vědomí, citlivosti, vnímavosti, empatii, intuice. Ale teď se toho budeme dotýkat v té pozitivní rovině toho, když to řeknu, jaké máme schopnosti. Kdy teď se probouzíme, teď rozpouštíme iluze, rozpouštíme formy. Potřebujeme to staré, toho se pustit, ale to nové ještě nemáme. A dostáváme se do nějakého stavu, kdy jsme v takovém mezi čase, dostáváme se do pocitu prázdna, což pro lidské vědomí je děsivé, protože my pořád potřebujeme mít nějakou emoci, nějaký pocit, nějakou myšlenku. A když toto prázdno vlastně přijmeme, že je to tvůrčí, že tam se tvoří vlastně to nové, můžeme dojít vlastně do toho plného výdechu. A teď chvíli jsme v tom klidu, aby jsme se potom plně mohli nadechnout, ale tu novou formu. A to právě v roce 2020 můžeme začít tvořit. Ale vždycky je důležité, jakým způsobem stojíme nohama na zemi, aby jsme samozřejmě nebyli ulítlí a zase jsme nepropadli nějaké iluzi, která by nám v tom roce 2020 stejně spadla. Petro, já se zeptám, a jak bude stát ta společnost na těch obou nohách? Já vím, že se zajímáte o tyhle ty věci a i ve spolupráci třeba s Ernestinou Velechovskou jsem měl možnost navštívit některé vaše akce a děláte, provádíte prostě určitý rituály a takový ty věci, které prostě mají navést to lidstvo na správnou myšlenku, k míru, soudržnosti, vesmíru. Bude to fungovat? Je už podle vás lidstvo natolik poučeno, že by se ty věci konečně mohly pohnout správným směrem? Já věřím, že se stále hýbají správným směrem. To, jestli to potřebuje delší čas nebo kratší čas, to už je potom teda druhý pohled. Určitě máme, řekla bych, velmi dobře nakročeno. A čím dál tím více lidí už hledá to, co je za tou hmotou. Já to přirovnávám k nové funkci na mobilu.
Těžko se mi popisují ty věci, co se děje vlastně v tom kolektivním vědomí a co sestupuje do toho lidského, co si vlastně ten člověk prožívá. Protože samozřejmě my se na věci díváme jenom z takového malého fokusu toho našeho krátkého života. A když se podíváme na celostní vlastně vývoj našeho lidství, lidského vývoje, tak můžeme vidět ty velké skoky a i to, jak v dnešní době, právě proto, že už jsme si vybudovali nějaké to materiální zázemí, vybudovali jsme si prostředí, kde je vlastně relativně klid, mír, to, že nemusíme bojovat vlastně o svůj život, byť ještě někde na té zemi se prostě bojuje, ale jsou to opravdu už jenom takové ty lokální místa. Ale tak nějak všeobecně je ten stav vlastně toho míru. Tak my se začínáme zabývat něčím, co je za tou hmotou. A opravdu se to vědomí člověka začíná rozšiřovat k tomu, aby plně využíval svůj potenciál, který my někde využíváme pouze na velmi malé procento. Jsou vědecky vlastně dokázáno, že mozek využíváme na velmi malé procento a ta kapacita toho mozku se vlastně plně nevyužívá. A ono to s tím i souvisí. A my teď jako lidstvo v podstatě se vnořuje nové vědomí nebo nová energie, která tady ještě doposud vlastně nebyla. A je to stejné právě s tím mobilem, když máme novou technologii, nový mobil, tak má nějakou novou funkci a prostě si ji pořídí nějaký, já nevím, pár tisíc, milionů lidí, jenomže potom za rok už to není zase tak úplně novinka, za dva roky to taky už není novinka a ta cena jde dolů. A někde se to jako více rozšiřuje do té širší společnosti a je to stejné, vlastně tu funkci se naučí ovládat více a více lidí. A přesně takhle je to i s tou energií, která sem přichází nově, že lidé, kteří jsou, když to řeknu, vyladění, otevření, tak vlastně oni tu energii stáhnou, ona se vnoří do toho jejich vědomí, oni se tím učí zacházet a pak dál vlastně to předávají, to dál motivují tak, aby vlastně ta energie se rozlila vlastně dále. Mm-hmm. A ono to jde jako po pyramidě, tak se to rozlévá. Prostě potřebuje to svůj čas, aby to úplně sedlo do té základny. A když to usedne do té základny, tak vlastně se můžou začít měnit ty formy. A to mám pocit, že teď se to rozlévá do té široké základny. Myslím si, že tak se to bude rozlívat do března 2025. Do této doby to prostě usedne úplně do toho plného počtu vlastně lidí, protože ono potom, když to přejde určitou mez, tak ono se to prostě rozvíjí, ať lidi chtějí nebo nechtějí, prostě se to stane tou skutečností to, že člověk se to prostě musí naučit nějakým způsobem s tím zacházet. A Petro, já se zeptám, vy určitě děláte i osobní konzultace, třeba s některými klienty, máte možnost už pozorovat na těch lidech, že už se v nich to vědomí rozlévá? Já mám to štěstí, že za mnou chodí lidé, kteří opravdu už na sobě pracují i x let, takže vidím ty změny. Vidím ty, kteří už jdou třeba po dobu 20 let, kdy na sobě nějakým způsobem jdou tou vědomou cestou, tak vidím, jak se jim opravdu mění životy, co se všechno v těch jejich životech a v těch osudech vlastně změnilo a jak vystoupili z toho, že je osud ovládá, ale naopak, že oni ovládají svůj osud. To, že oni se stali tvůrci svého života. A pak jsou lidé, kteří vlastně přicházejí nově, stále přicházejí. Řekla bych, že jich přichází čím dál tím více.
čím dál tím mladší lidé a ta cesta jim jde podstatně rychleji. Takže je tam ta změna vidět velmi, kdy lidem trvá kratší dobu to, co třeba lidem předtím trvalo 20 let. No to je vždycky ten generační nebo mezigenerační problém, kdy ta starší generace žehrá na tu mladší, že už ji nerozumí a ta mladší zase nerozumí té starší. Takže podle vás je tam ta naděje, že už ta mladší generace je daleko před námi v tomhle? Ta mladší generace, ona tam nemá tak dané pevně struktury jako my. My jsme hodně, řekla bych, chycení takovým tím musím, nesmím, tohle to je dobře, tohle to je špatně. Ještě takovým tím hodně hodnocením toho, co je dobré, co je zlé. A já do toho ještě, pardon, vstoupím. Ta naše starší generace, mezi kterou už se můžu v pohodě zařadit, tak ta ještě vnímá to, že jsme Češi a že žijeme v rámci České republiky, když to ta mládež a ta nová generace už to tak nevnímá. Ta už žije globálními problémy a starostmi a zábavou a jakoby opouští tyhle ty struktury. To je podle vás dobře nebo špatně? Tohle to je vlastně velmi důležité, protože na jednu stranu ty mladí lidé mají teď velké možnosti do té ciziny a zkušenosti právě s jinými kulturami. Můžeme více cestovat. Já si myslím, že to vždycky člověka více osvobozuje a obohacuje. Takže si myslím, že to je dobře. Jestli je to dobře, když opouštíme svoje kulturní věci, já si myslím, že ty mladí lidé je prostě v sobě mají. Jenom je tak možná neukazují nebo nepreferují tak jako my, protože my jsme to zase měli takové to, že to jenom to tradiční naše je vlastně dobré. Já musím říct, že moje dcera studuje ve Skotsku univerzitu, je tam čtvrtým rokem. A mám trošku takové to porovnání i toho, jak se přistupuje tam k žákům, jak se přistupuje tady to školství. A vidím, co se v ní vlastně jakoby děje, jak jí to ovlivnilo. A musím říct, že nějaká kultura v ní, ta česká nebo takové ty tradice, tak v ní prostě jsou a myslím si, že ani nezmizí, i kdyby se třeba z toho Skotska nevrátila. Jo, že to tam je prostě dané a cítí to tam, že jsem domů, prostě tady je doma, tady má právě ty kořeny, uvědomuje si je. Takže já si myslím, že ty lidé to v sobě mají. A pak je otázka, kdy se k ním vlastně vrátí, protože oni je nevědomně vlastně využívají nebo používají. Ten přístup, pohled, je to prostě, v tom daném člověku to prostě je. Takže já si myslím, že ta kultura zůstává. A ještě vlastně dcera studuje právě s cizinci, s různými ze těch států. Takže je tam i vidět, jak ty kultury, jaké jsou tam zvyklosti. To takže se na druhé straně zase obohacuje a poznává ty kultury a hlavně umí respektovat. A tohle si myslím, že je důležité, aby jsme se naučili respektovat kultury druhých lidí, tak jako víru druhých lidí, když je odlišná, nebo náboženství. Protože to je to podstatné v tom, umět respektovat jinou formu, protože pro každou zemi, pro každou kulturu ta forma je trošičku jiná. A když se to naučíme respektovat, tak už pak není důvod vlastně bojovat mezi národy nebo kulturami. Dobře, hezky jste to vysvětlila. Ale já se ještě zeptám dál. Dobře, máte dceru, ale přijde další generace. Nebude jako to nastupující pokolení jakoby ztrácet ty kořeny a nebude se z nich jako dostávat pryč a potom nebude vědět vlastně odkud pochází, jaké jsou jeho kořeny. Samozřejmě to asi se může stát, že se tam uvolní ten vztah jakoby k té zemi.
Já třeba, ale budu to brát jenom vlastně na tu mou dceru, ano, protože vím, že miluje české Vánoce. Tak vím, že tuto tradici českých Vánoc ona bude dodržovat, i když bude žít v jiné zemi a bude to chtít i předat vlastně těm dětem. A takhle já si myslím, že vždycky ta individualita, to, co ta kultura dala tomu člověku, ano, něco tak jako silného, pozitivního, tak si to bude chtít udržet a bude to chtít i předat těm svým dětem. Tím já jenom narážím na multikulturalismus, který vlastně se stává běžnou součástí naší životu a právě na nepochopení starší generace tohoto toho vývoje. Jo, tak asi je to dobrý příklad, tak, ty Vánoce. Určitě bychom si měli držet tu svoji tradici, kulturu, když to vytváří vlastně tu naši historii a Slované jako takový mají velmi silné kořeny a myslím si, že jsme někde je příliš upozadili, protože jsme se chtěli příliš přizpůsobit západnímu světu. A Slované v sobě mají veliké bohatství, které právě je se silnou spiritualitou a toto bohatství teprve přijde, když to řeknu, na to projevení, protože Slované budou v této fázi právě k tomu duchovnu mají nejblíže tou nejzásadnějšími lidmi k tomu projevení této síly. A nebude to odstředivá síla třeba od toho materiálního západu? Když z východu slovanstvo nebo slovanství bude inklinovat k intuici a k těmhletěm věcem a když to západ se trvává v podstatě na tom materiálnu, nebude tam nějaká odstředivost podle vás do budoucna? Já, co jsem viděla v nějaké svojí vizi nebo to, co mi bylo ukázáno, tak mi bylo ukázáno, že právě slovanské národy budou předávat nebo pomáhat světlem nebo tím vědomím právě těm západním státům. Takže ono se to trošičku otočí, že tím, že ten západ bude příliš se držet toho konzumu a materiálna a rozmělňovat ty svoje základy kulturní, tak někde můžou právě ztratit tu sílu v těch kořenech. A potom jsem viděla, jak slovanské národy svým způsobem jako slunce svítí na ten západní svět, aby se vlastně probudila ta síla toho vědomí toho člověka. Tak a vidím, že tady máte napsané další planety, vliv planet na ten budoucí vývoj, tak asi se posuneme teďka Uranovi v Býku, jestli to říkám správně, ano, který má rozstřelit vlastně ty staré struktury a jistoty. Uran v Býku vstoupil vlastně 15. května 2008 a bude tam působit až do 6.7.2025. A Uran v Býku, on tady teda není ve svém domině nebo ve svém znamení a trošku bude působit jako anarchista. Mm-hmm. A ten Bík má rád to stabilní, jisté, pevné. A ten Uran vlastně to boří. Takže se nám tady začnou rozpadat právě ty staré struktury. Je to ta hmota, je to opravdu o tom hmotném, o těch jistotách, o hodnotách. Bude se nám hodně měnit i pohled na životní prostředí, což už se vlastně děje, na postoj, jak pečovat o matku zemi, o dopady vlastně našeho žití na matku zemi. Změní se i stravování, přístup ke stravování, uvědomit si, jak ovlivňuje strava vlastně tělo i vlastně ten psychický stav. Takže ten Uran přichází vždycky s rozšířeným vědomím. Takže podívat se na věci úplně z jiného úhlu pohledu. Hodně se mluví taky
ve spojitosti Urana a Býka s tím hmotným zabezpečením společnosti a vývojem ekonomiky, světové ekonomiky, dneska to vidíme, začínají znova cla, začíná velké napětí mezi velmocemi, jak na východě, tak na západě. Bude na to mít ten Uran tak velký vliv, že změní to ekonomické prostředí natolik, že ho ani nepoznáme po tom čase? Já si myslím, že se stane hodně změn do toho roku 2025, že to bude jako překotné období, ano. A ta ekonomika se musí proměnit, protože my nemůžeme jít stále do růstu. My bychom měli začít umět hospodařit s tím, co máme, a měli bychom se naučit udržovat ten blahobyt. To je moje řeč, přesně tak, ano. Ne stále jakoby růst víc a víc, ale to umět využít teda to, co už máme, a teď vlastně o to se starat a pečovat. To je jedinou cestou, protože jinak ten ekonomický systém padne. Takže pokud tady budou tlaky na to, že stále musíme jít do toho růstu, tak se dostaneme vlastně do fáze, že už to dál vlastně nepůjde. A co bude muset, tak to vlastně ten celý ten systém bude muset se rozpadnout. A já si myslím, že si tohle to nemusíme prožívat, tenhle ten propad, že už jsme vedeni vlastně k tomu, aby jsme si přenastavili svoje vlastní hodnoty, protože vždycky je to od jedince. Takže když člověk začne měnit postoj k životnímu prostředí, začne měnit postoj ke stravě, začne měnit postoj právě v tom, co je důležité, co není důležité, tak můžeme odbourat spoustu zbytečností a uvolníme vlastně tu energii na to, že se budu starat o to, co mám v dané chvíli, a budu udržovat ten stav té hojnosti. Podle mě to má velice negativní vliv právě na stav naší planety. Tím, jak čerpáme nadměrně zdroje, s čím dál větší výrobě, nadspotřebě, kterou nepotřebujeme, tak v podstatě si likvidujeme ten svůj domov. Přesně tak. A my se potřebujeme zastavit. My se potřebujeme zastavit v tom chtění. My pořád chceme něco víc, ale přitom to naplnění leží někde jinde. A to je právě to probuzení. To je to probuzení k tomu, že my můžeme žít v hojnosti, my můžeme mít všeho dostatek, ale není to to, co mi naplní někde ten vnitřní pocit, to vnitřní naplnění, to přes materiálno nedostanu. A my potřebujeme vlastně najít ten prazáklad toho, co mě vlastně naplní, co mě ve skutečnosti vlastně naplňuje. A to je ta spiritualita toho člověka, že to neleží v těch hmotných záležitostech, ale že to leží právě v tom lidském, v tom citu, lásce, v sounáležitosti, v pospolitosti, že to je o těch vztazích a ne o té hmotě. To vidíme i na tom, že dneska je nějaká záruční doba na výrobky a v podstatě za 2 roky ho můžete vyhodit, když to dřív se vyrábělo s perspektivou třeba na 20 let, ano, aby vydržel. Jo, takže už to ukazuje, že to je v podstatě cesta do pekel. Tohleto. Tak a v tomhle já vidím právě děti nebo naše generace další, kdy oni už přemýšlí jinak. A dívají se na ty věci jinak. Velmi se rozšiřuje vegetariánství, veganství. Jo, a je to úplně přirozené, je to normální. A mají už tyto děti, oni už jsou třeba 20letí, ale tak z pohledu, tak naše děti dokážou vynalézt prostě věci, které nezatěžují to prostředí. A nebo se mi líbí, že to ten starý výrobek dokážou zrestaurovat tak, že slouží dál, tak, třeba po celou další generaci. Přesně tak. A i ty různé, já nevím, dcera tam mě vždycky poučuje, co nového, tak třeba i
oblečení, tak aby se nekupovalo pořád nové a nové oblečení, tak jakým způsobem zacházet třeba i s tím módním produktem, jak si skládat oblečení, které je vlastně neutrální a člověk potřebuje půlku věcí, než ano, to tak. Takže ty děti k tomu prostě mají otevřeno a my dospělí, nebo my ty, kteří jsme zajetí v těch kolejích, bychom těm mladým měli naslouchat. To v každém případě. Měli bychom být otevření právě k těm změnám. Změnit tu strukturu. My velmi často už máme takový to, tohle to nejde, to je moc komplikovaný, protože se na to díváme tím starým fokusem. A ono tady vždycky existuje, ta jiná možnost. A potřebujeme tam dát ten prostor a tu důvěru, že existují jiné cesty, než které známe my. A až doběhne ten uran v Bíku, to je v roce 2025, říkala jste, že máte určité vhledy, tak jak to podle vás bude vypadat ve srovnání se současností? Tam je zajímavé, protože to není jenom o jedné planetě, takže tam se vlastně ty cykly dokončují, já tomu říkám cyklus v cykle, takže je třeba jeden cyklus je 164 let, druhý cyklus je 84 let, další cyklus je 29 let, takže a oni se tam setkávají. V podstatě v té době 2025 se několik cyklů vlastně setkává. Proto to vnímám jako velmi zásadní pro lidský vývoj a já vnímám právě přetvoření té staré formy v tom, že se nám otevřou, nebo už se otevírají technologie, které nezatěžují planetu Zemi. Tyto technologie, v podstatě se někde o nich jakoby ví, ale ještě pořád ten biznis, průmysl to nechce pustit. Protože samozřejmě je to zase o té materii. Já si do toho dovolit zase vstoupit. Dneska ráno hlásili ve zprávách, že generální tajemník OSN právě vyzval k tomu, aby lidstvo začalo hledat nové druhy energií, jinak že vlastně žijeme na mrtvé planetě. Tak. To se mi líbilo. A to je právě to ono, že najednou k tomu začnou docházet. Že když to řeknu, ten člověk se stane prozře a prostě zjistí, že jiná cesta prostě už nevede. A začne to právě z těchto velkých pozic vstupovat do toho, že ta technologie bude uvolněná, že to všechno, co bude vlastně tímto směrem vedeno, tak bude mít zelenou a bude to podporováno. A ty krůčky tam vlastně jakoby budou. Já vnímám rok 2025 jako do vlastně završení nějaké našeho vědomí zkušeností, kterých jsme vlastně dotáhli do konce. A od toho roku 2025 neznamená to, že všichni budou osvícení jako luskem teda v jednom okamžiku, ale že to podhoubí, které se teď vlastně připravuje, bude viditelné. Najednou se vynoří spoustu nových technologií, vynálezů, přístupů, budou nové školy, nová technika vlastně přístupů k lidem, využívání. Takže tam to tak jako přirozeně vyplave vlastně na povrch. A teď i to, co se děje v tom očišťování toho kolektivního vědomí a našeho vývoje, tak my jsme také vlastně o tom mluvili, že odchází hodně lidí, že opravdu umírá spoustu lidí velmi třeba rychle, náhle, že ten proces je teď hodně markantní. A ono je to také z důvodu toho, aby odešli v těchto energiích a mohli se ještě vrátit velmi rychle a záhy právě v té nové energii, kdy přispějou k tomu prosazení nebo zviditelnění nového přístupu, nového vědomí.
Takže není to o tom, že člověk něco nezvládá nebo že dělá něco špatně, ale že pomáhá vlastně tomu kolektivnímu vědomí ještě projít tím procesem, kdy se vysvobozuje od té staré formy, aby přinesla už vědomě, přinesla tu novou formu toho vědomí. A jak se díváte na nás Čechy? Protože nedávno se zase psalo, že my jako národ jsme nejvíc skeptičtí třeba k zavádění elektromobilu. Jo? Že jsme tak konzervativní, že tomu vůbec nefandíme. Dojde k ty změně toho vědomí? Já bych neřekla, že jsme skeptičtí, teda co se týká elektromobilů, protože já si nemyslím, že to je dobře. Protože elektrika je podstatně dražší. Ano. Takže si myslím, že by se měla najít úplně jiná forma, jiný způsob. Takže elektromobily teda ne. Já jsem téhož názoru, ale jenom prostě je to jeden z příkladů, kdy Češi jsou opravdu konzervativní a drží si odstup od těch technologií. Drží si odstup. No. Já si myslím, že na jednu stranu je to dobře, protože se nenecháme zahltit takovým tím prvotním nábojem toho, že tohle to je dobrý, my jsme trošku šťourové a tak nějak by spochybňujeme. Ono je to možná právě to, že chceme najít to nejlepší jakoby řešení. Jsme konzervativní, jsme trošičku takový mrzouti, že když někde vidíte, když jste v cizině a když vidíte někde, že si někdo stěžuje, tak jsou to Češi. To je pravda. To zase ale pramení z nějaké naší nátury. Já si myslím, že když se nalezne ten správný způsob, tak, že jsme velmi otevření a velmi, řeknu, univerzální v tom prostě k tomu přistoupit nově. Kolik lidí vlastně pochází od nás, kteří něco vymysleli, přinášejí různá zlepšení. Takže je to jenom o tom více respektovat názor druhých lidí a naučit se diskutovat bez toho, že bychom druhé napadali a uráželi. Tohle si myslím, že Češi moc neumí. A já ještě, jakož hodně čtu jako novinář, protože chci být v obraze, tak jsem i zaznamenal studii, podle které se říká, že nadvýroba elektromobilů, o kterých jsme se před chvilkou zmínili, může způsobit tu budoucí ekonomickou krizi, protože právě ten spotřebitel se bude tomu elektromobilu bránit a nebude ho chtět vyměnit za auto, které jede na naftu, benzín, prostě na tyhle ty paliva, a může tam dojít právě k tomu převisu, ty nadvýrobě a krachu automobilového průmyslu. Jak vy to vidíte? Tak vzhledem tomu, že uran ovládá automobilismus a teď je vlastně v tom bíku, takže ani se nedivím, že to téma tady vlastně je, že zabývání se vlastně jiným způsobem té dopravy nebo jakým způsobem se budeme dopravovat. Je možné, že by se to mohlo stát. Já tam spíš vidím, že přijde něco nebo nějaký vynález nebo možnost, jak lze to využít jinak, nebo auta, aby jezdili na něco jiného. Tam potom záleží na těch, když to řeknu, těch vysoce postavených lidech, kteří rozhodují o té ekonomice, a já si myslím, že zavčas budou zastaveni, protože myslím si, že zavčas prozřou, že elektromobily jsou neudržitelné. Dobře. Tak. A máme tam další planetu. My teď v podstatě procházíme ještě Kozorohem, transitní planeta Kozoroh, Saturn vlastně, Saturn v Kozorohu, což je ve svém domě. A my do března 2020 procházíme takovým děláním si pořádku. A právě do toho března 2020 máme vlastně možnost některé věci právě v té struktuře změnit, překonat své strachy,
překonat svá omezení a dostat se vlastně do té své stability, té pevnosti, té zralosti, vlastně té osobnosti. Takže to je vlastně důležité. A potom přejde ten Saturn na konci, nebo 22. března 2020 do Vodnáře. Bude nás čekat 3 roky v podstatě, že budeme hledat svobodu, nebo budeme zrát právě v té svobodě. Co to svoboda je? Kde má ta svoboda vlastně mantinely? A tam budeme i testovat ty nové technologie, protože ten Saturn vždycky vede do toho, aby se to dostalo do té formy. Takže budeme mít vlastně 3 roky na to vidět nové možnosti, nové technologie, které už ale uvidíme i skutečně zpracované, nejenom jako vize a idea, ale ta vize a idea bude dána do hmoty. A já jsem se třeba teď setkala s takovým novým přístrojem, kdy vlastně už to pracuje, nebo energie je vlastně z Atlantidy a pomáhá to člověku, aby se mu zjednodušil život. Takže už je to dáno vlastně do té hmoty a právě v tom březnu 2020 to bude dáváno do té širší veřejnosti toho, že je to tady vlastně možné. Proto věřím, že než bychom měli všichni si koupit elektromobily, že mezi tím se vyskytne ještě nějaký jiný vynález. Dobře, a ten vynález je tajemství doposud, anebo už lze o něm něco říci? Já si myslím, že postupně se to dostane do veřejnosti. Dobře. Tak a ještě já bych se rád na závěr zeptal, protože jste astroložka a renomovaná astroložka. V souvislosti s tím rokem 2020, které znamení to bude mít nejsložitější a naopak, kterému znamení se bude nejlépe dýchat v tom roce? Tak vzhledem tomu, že 27. ledna 2020 nám Černá luna vstoupí do Berana a vlastně bude působit až do 20. října 2020, tak my všichni budeme zkoušeni v tom, jak dokážeme být sami sebou. Jak dokážeme být pevní sami v sobě, jak dokážeme zvládat svůj vztek, zlobu, ale jak taky se umíme prosadit. Takže ta Černá luna teda nejvíce vyzkouší ty berany. Takže je to o tom ustátí si vlastně své síly, jistotu sám, vlastně sebe, ocenění sám sebe. A Jupiter, který stoupí do Kozoroha, tak bude taky velmi přívětivý právě ke kozorohům, kteří si teda zaslouží už trošku toho štěstí a takové úlevy, protože si procházejí díky Saturnu a Plutu opravdu velmi těžké chvíle, tak ten Jupiter je tak přijde hezky pohýčkat. Také to ovlivní bíky, ovlivní to pany. Příznivě. Příznivě. Tak to je hezká zpráva. A Petro, chtěla byste něco našim divákům na závěr říct, co nám vlastně postavení hvězd může přihrát, co ukáže těm lidem v podstatě dál za tu další cestu, i když jsme si to tady vcelku podrobně probrali, tak jestli ještě nějaký drobný návod k tomu, aby zůstali v klidu v podstatě, i když třeba já jako beran bych mohl být znepokojen, ale musím se nad tím pousmát, protože mně přijde, že to poslední období je tak těžký a náročný, že už nějaká černá luna mě nemůže rozhodit. A to jenom na 3 neděle, to je jo, dobrý. Takže... A co je důležité, tak umět právě v té dané chvíli, kdy nějaká okolnost je vypjatá nebo prostě náročná, aby lidé neplýtvali právě energii tím, že buď to spadnou do strachu, nebo prostě začnou křičet, panikařit. No. Naopak, v té chvíli, kdy se to děje, tak obraťte pozornost do sebe. A uvědomte si, že uvnitř je vaše síla, vaše schopnost tu situaci
přijmout a požádat si o pomoc. V té chvíli, když se dostanete do pocitu, jsem v bezpečí, je o mě postaráno. A pak si požádáte, prosím, ať je mi v této situaci pomoženo. A dáte tomu trošku čas, tak ono se to uděje. Ale potřebujeme se naučit právě v té krizové chvíli koncentrovat tu svoji sílu, neplýtvat tou energií a tu koncentrovanou sílu obrátit do sebe, tam zaktivovat ty své síly a vlastně propojit se s tím pocitem, jsem v bezpečí a požádat o tu pomoc. A uvidíte, jaké zázraky se kolem vás budou dít. Petra, já vám moc krát děkuji. A děkuji za návštěvu a věřím, že se nevidíme naposledy. Já děkuji za pozvání a přeju všem krásný čas.